Takže vítejte tady, já jsem Paulí a jsme tady u 32. dílu našeho gameplay hry Banished. A hned na začátek, protože pokud vy na to koukáte, tak prosím nevypínejte to hned, já vám chci něco rychle říci. A to, že bych potřeboval, abyste mi do komentářů napsali, jakou hru bych měl nahrávat společně s Banished. Tato hra nekončí, ale chtěl bych k tomu přidat ještě další hru. Tudíž potřeboval bych od vás, abyste mi do komentářů napsali hru, kterou byste chtěli, abych natáčel. Dáme jen nějaká pravidla. Za prvé, můj počítač je funkční asi jako, nevím, jako medvěd s sekerou v hlavě. Takže asi takhle, tudíž, to znamená jednu věc, že chci nějakou hru, která bude méně náročná na hardware, protože jsem rád, že bez tohoto rozjedu, jak můžete vědět, tak Banished nejedu ani na plné detaily, jedu dost nízko. Tak, to je jedna věc, ta hra musí být, nesmí být hodně náročná, jinak zbytek je mi víceméně jedno. Může to být strategie, simulátor, to jsou vlastně dvě, které bych měl nejradši, ale může to být taky cokoliv jiného, tudíž pokud vás napadne nějaká hra, kterou byste chtěli vidět, volit, natáčet, tak mi to napište do komentářů. Děkuju. Dobrý, teď pokud vás to už nezajímá, můžete vypnout, doufám, že vás to ještě bude zajímat, protože my teda dnešní díl budeme pokračovat v našem gameplay ze hry Banished. A pane bože, jsem se úplně rozmluvil, to je strašný. Mluvím strašně rychle, nebo se většinu všim, proč. OK, já myslím, že to nikomu nebavit, když to budu mluvit rychle. Protože se to vyplatí, šetříme čas. Takže v minulém díle jsme teda udělali velkou práci. Opravdu hodně práce jsme udělali. Tady jsme začali stavět další osadu. Něco na ten způsob. A tak jak tím přemýšlím, tak já v podstatě furt tady rozšířu populaci, ale už nějak začínám kašlat pomalu na jídlo. Což si nejsem jistý, jestli úplně správně. Nebo správně to není určitě. Právě bych měl udělat další farmy nějaký. Což bych měl teda dělat celá 100%, například tady někde by se robila nějaká farma, ne. Tady ne, tady. Tady by se dal udělat nějaký farmy. V tom případě, jestli by se jde udělat nějaký farmy. Tak si tady uděláme stockpile. Takovýhle krásný stockpile s jelenama. A dáme tady hezky removing all of that shit. Tak až někam pocať. Tak tohoto prosím všechno removnout a mohli bychom tady potom teda postavit nějaký farmy. Tak, vám děkuji, že teda uděláte a doufám, že všechno bez nějakých divných zvuků. A já se omluvám, já mám strašnou žízeň. Já jsem se nenapil, já jsem to chtěl točit co nejrychleji, takže já jsem na chvilku napiju, dejte mi momentík. Co to vlastně piju, ty jo? Super. Matony z příchutí bílý hroznu. Chtěla to chutnout nějak jinak. Nevadí. Takže už jsme tady něco postavili. Co pak to máme? Potřebujeme 4 rybáře. Navíc. Potřebujeme 4 forestry navíc. OK, to taky dáme. Jinak se tady hezky užijou. Jo, tak tohle to by bylo, teď teda začnou tady čistit ten všechny bordel, který tady máme. Tady teda pokračujeme ve stavbě všech těch věcí, já bych potřeba, aby mě přišli ještě nějaký přistěhovalci. Ještě by se mi tak jední hodili. Jo, dobrý, jídlo se třeba nepatrně stoupat. To je dobře. Říkám, hodili by se ještě jední přistěhovalci. Úplně nepatrně, prostě ještě jedni přistěhovalci by se hodili. A tady na stejném radě rovnou 300. 300 se hodí. Co pak ještě stavíte teda? Krom tohohle všeho. Vy jste postavili tady sběrače. Kolik potřebujeme sběračů? 4. Dobrý. Stavíme někde ještě něco? Ne, tady je všechno postavený. Tady taky všechno postavený. Tady je všude všechno postavený. Tudíž opravdu stavíme už jenom tam tu jednu část. Takže já to budu ještě jako občas průběhu dílu připomínat. Nezapomeňte napsat do komentářů, kterou hru byste chtěli vidět, abych natáčel. Mělo by se jednat o hru, která není extrémně náročná na hardware. Mohlo by to být strategie simulátor, ale to není podmínkou. Tak, děkuju.
Jo, tohleto. Tyhle ty tři. Tady, jo. Fishing dock. Už jsem si vzpomněl. Už jsem si vzpomněl, co to tady vlastně... Co to tady vlastně stavíme. Krom toho... Takhle to tady nějak... Dáme. Ale už jim to fakt nějaký divný zvuky všude. Nevadí. Fakt mi to nějak nekazí. Nekazí záznam. Já se mluvám, já to nemůžu nějak zjistit. Ne, děkuju. Nechci se s vámi obchodovat, nemám zájem. To bez zájmu, nemám vůbec chuť s tebou obchodovat. Padá mě tady možná takhle tady ušetřit kousek cesty. To by se dalo možná. Tak tím s tím mostem. Ušetříme tady nějakou cestu. Čím víc mostů, tím líp. Budeme země mostu. A potřebuji asi něco někam dodat. Jo, moment, jo, tady. Kde máme woodcutter? Výborně, woodcutter. Dáme limit na 2000. Čím víc palivového dřeva, tím líp. Tam tady ještě takový huntingovací blbost a tahle ta blbost. OK. Tak hezky stavějte, no, stavějte, jinak už to mám skoro to ví. Ještě tady storage barn. Jinak pokud zapetu, tady už nic potřeba není zatím. Jak pak se nám daří, no, jako, když takhle to koukám, tak tahle ta vesnice by asi samostatná být nemohla. Ale tady potom vlastně postavíme ty farmy. Tady potom by se to osamostatnit mohlo. No, uvidíme, ale jako mají tady třeba školu, což je docela dobrá známka samostatnosti, tady forest, prostě to budou hodně věcí. Je tady teda hromada rybářů, kteří jako neloví tolik ryb, kolik jsem čekal. Lovej těch ryb docela málo. Pokoj 500, no to je málo. Nevadí, takhle hlavně lov teda. Tady to vypadá taková dálnice pomalu. To samý jako je tady tohle ten most. Taková dálnice. Už nemám nějaký dálnice. Tady teda pracujte. Já říkám, potřeba bych další přistěhovalce, protože tady máme málo lidí v quarry. Třeba jenom zapojit za chvilku tu druhou. A hlavně v mainu. Protože pokud nevíte, tak jsme v minulém díle tady postavili dva miny na železo. U nich tady teda pár domků. Výborně, oni co pak dostavili, to mě zajímá. Storage barn dostavili, jo. Takže máme asi pár volných lidí. Fisherman. Jo, tady se vlastně staví ty fishermeni, já jsem na to úplně zapomněl. Tady už je první postavený. Doufám, že budeš teda aspoň trošku slušně lovit. Ještě někoho někam potřebuji dát, herbalist. Ten byl dostavený tady určitě. Ne, tady jsem nedal herbalisty. Asi ne, nevadí. Tak v tom případě prostě někde se nám postavili herbalisti, tudíž bylinkáři. Ještě něco bych někam potřeboval umístit. Tady to máme všechno plný. Tak v pořádku. Wow, slušný počet železa a dřeva. Pěkné. To bych mohl teda vyrábět trošku hodně. Takže tady to nám ještě chybí. A tady ještě jedna, která nám chybí. A tady nám to ještě trošku chybí dostavět. Což byste teda mohli trošku přidat. A pak teda jsem tady dával ještě ten most druhej. Jo, ten most jsem dával, bychom ušetřili trošku cestu. A já mám takový tušení, že to jídlo není tak jako úžasný, že furt to tak jako stoupá, klesá. Je to takový divný, no. Jsem tady ještě 27%. Říkám, potřebuji víc lidí. Budu mít 12 volných lidí. Přičemž ještě 4 zabiju tady a 4 zabiju tady. Budu mít teda 4 lidi. No, 3 lidi. Který budu moct umístit jako minery nebo jako stonecuttery, což není nic extra. Já si nemám nějaký zbytečný lidi, mám teď teda 9 těch tržníků, ale zase je pravda, že máme ty storage barny docela prázdný, nejsou úplně všechny plný, jak jsem, což je samozřejmě dobře. Ten jeden tady dokonce má, úplně jsou zbytečný některé. Některé ty storage barny jsou zbytečné. Mám jich tedy až moc, ale to je dobrá práce těch vendrů, ty vidíš ty
Ty odstranit nemůžu. Mhm. Další člověk umřel. Úžasný. To ještě umřel farmer. Dva farmři. Dobrý, jsem je nahradil. Ty jsou nahrazení. Tady storage barn hotovej. Co vy tady? Dobrý, máme 40 minut, tak já teda znovu připomenu, ještě že budete hodní, že mi napíšte do komentářů název hry, kterou byste chtěli vidět, jaký natáčím, jaký hraj. Pokud možno, ta hra by neměla být nějak extrémně náročná na hardware a víceméně typ té hry je jedno žánr, ale pokud by to bylo strategie, po případě simulátor, byl bych úplně nejradši. Tak to vám já děkuju za to, že pokud mi tady nějakou tu hru napíšte do komentářů. Ještě jenom připomenu, že hra Banished nekončí na mém kanále, akorát by se v týdnu střídala s tou jinou hrou, která by mohla být na vás, kterou vyberete vy. Já bych si popřípadě mohl taky vybrat, kterou hru bych chtěl, ale byl bych radši, kdybyste to řekli vy, aby to byla tak nějaká aby tady existovala nějaká komunikace mezi námi, aby to bylo příjemnější pro nás, pro všechny. Tak, to by zase rychle bylo řečeno, toto jsem říct potřeboval. Ještě to asi několikrát řeknu, tak možná dvakrát, aby jsme si byli všichni jistí, že si rozumíme. Protože jsou samozřejmě lidi, kteří moje videa, nebo kteří videa přeskakují, nebo přeskakují prostě, jen proskakují časy, tudíž aby měli větší šanci zachytit to, co jsem jim chtěl říct. Už také doufám, že už to vlastně je, že už všichni lidé vědí, co jsem jim chtěl oznámit, a to je to, že bych potřeboval, aby mi řekli novou hru, kterou bych chtěl, abych natáčel, ale to už říkám po několikáté. Čekám, že všichni už to víte, ale zvám to docela na nervy. Ale nevadí. Výborně, takže máme dva buildery, jednoho volného týpka. OK, tři buildery, to budou stačit. Chybí mi postavit tohle, když tady dáme prioritu. Šup, prioritu. Výborně se to seklo, nevadí. No tak, to je skoro to ví. Takže mi zbydou asi tři lidi. No to ne, mě nezbydou vlastně žádní lidi. Nezbyde mi žádný člověk vlastně, protože tady dělám ty rybářské blbosti. Což znamená, že opravdu mi nezbyde žádný člověk. Že budu mít ještě málo lidí, no to abych všechno vyplnil. No to je opravdu super, kolik pak máme hodí. Dobrý. To je všechno v pořádku. A vy ještě tady máte vlastně práci, tady to celé musíte zlikvidovat. Tady máte stockpile, který to můžete naplnit. Tady ten stockpile je zcela plný. Tohle nevadí. No, tady máme ty miny, krásně těžej, aspoň něco teda. Nějaký to železo dostaneme. Tak já koukám. Vůbec by se most, který by to spojoval tady odsaď, sem, ten most by se vůbec nestratil, bych řekl. Ten most bych docela uvítal. Takže potřebuju 9 builderů. Jo, ještě myslím, ještě tenhle ten druhý most tady. Jsme na tom, výborně. Už se staví. Tady ten most, tady to je postavený. Tady chybí 20%. Tady chybí procento. No, výborně. Výborně. Kolik potřebuju hunterů? Ještě 3? Výborně, 3. Mám jednoho stavitele, nádhera. Potřebuju hoši, aby někdo šel pomoct stavitelům. Raz, dva, 3, 4, 5. Výborně. Nepotřebujeme moc dřeva, té dřeva máme 1400. To je pro úžasné množství. Ještě máme 6 minutek. Nádhera. Říkám, chci přistěhovalce. Nebo kočovník, nebo jak se jmenují ty pitonci, nomads. Prostě ty bych potřeboval zase. Protože, jak říkám, oni poskytují prostě další obyvatelstvo, které by mi výrazně pomohlo. Hodilo by se to. Ale bohužel to nemám. Moment, proč tady mám ledr? Tady můžeme dělat ledr plus vůl, tady můžeme dělat to lepší oblečení. Vypadni. Tady můžeme dělat to lepší oblečení. Tady teda budeme dělat jenom to obyčejné oblečení, aby to mělo nějakou autentičnost. A jo, máme jenom dva, dobrý, všechno nastavený v pořádku. Tady teda děláme jenom ironový nástroje, to je v pořádku. Ježišmarja, už někdo umírá.
Potom tady máme Steel Tools, a kde máme čtvrtýho kováře? Tu máme čtvrtýho kováře. Tady někde dole. Moment, kde máme čtvrtýho kováře? Máme 4x Blacksmitha. No tak to moment. To se mi jak nezdá. Tady máme jednoho kováře. Druhýho máme tady nahoře. Někde, jo tady, haha. Tady, jeden, druhý. Moment, já jsem úplně nějaký zmatený. Nám se větší tušení, kolik mám kovářů. Nevadí. Čtu na kováře. Jak pak se nám daří tady? To se ne teda, no. A jak pak se nám daří tady? Tady se nám daří celá výborně. Takže už obávám se, že budu potřebovat ale zase trošku přidávat lidi. No tady zase Fisherman. Taky Forester, všechno bych potřeboval se přidat. Potřebuju více lidí. Nádhera. Ten most je hotový a hned je krásně používaný. A co tohle ten most? Ten most ještě není hotový. Tudíž ještě nemůže být ani krásně používaný. Tady ty rybáři, nádhera. Ty jsou taky postavení. A tady se to tím čistí. Tady se zatím pro ty naše farmy čistí všechno. Dobrý, vypadá to, že jídlo zatím držíme. Podíváme se zase na production. Jo, výborně, vypadá to dobře. My jsme tak 200 jídla plus. Co pak ještě stojíme tady, jo. Ještě stojíme tady ten jeden most, ten by mohl být teda každou chvilku hotový pomalu. Ne, ještě ne. Ještě mi nezačali stavět, nevadí. Krásný domečky, opravdu nádherná hra. Vůbec nelitu toho, že jsem si tu hru koupil. To celé určitě ne. Wow, samý děti, samý tyhle ty studenti. Tohle to je teda krásný most opravdu. Oni dokážou do toho na ten most nastupovat i tady? V případě, kudy nastupujete? Tudy. Tak vám tady takovou uděláme cestu, ne? Takhle. Když tam na ten most chodíte i tudy, tak si to užijte. Myslím, někoho tady potřebuji, jo, ty forestry bych potřeboval dát zpátky, aby jsme měli hodně dřeva. Jo. Tak, dostavte ten most. A to máme všechno. Dnešní plán jsme splnili docela rychle, ještě nám zbývá 2 minutky. Tak já to teď připomínat nebudu, co jsem chtěl. A doprčit. Já jsem to tady zkazil. Já jsem se divil, že to mám taky špatně udělaný. 2, 3, 4. Já jsem tam totiž chtěl dát 100% bylinkáře. Abych to měl kompletní. No jo. Už je mi to jasný, kde jsem udělal chybičku. Mám tady totiž dvakrát sběrače a ani jedny bylinkáře. Tak toho jsem si teda nevšiml, no. Tak vás prosím tohoto zlikvidovat a dáme tam teda bylinky, no. OK, to nahradíme. Tohoto už je hotový, lak, dobrý. Tohoto ještě není hotový, nevadí. Tak tady ten osamocený domeček je teda dobrý, no. Proč tam byli sami fishermeni? Měli by být někde tady, a tady domečky zatím u nich nemám. Ale to nevadí. Wow, tady krásné planiny nám toho vznikají. To je nádhera a neustále mi ubývají bylinky. Moment, proč někdo umřel na starvation? Farmer. Není možný, mi umřeli 3 farmáři. Moment, ne. Farmáře daleko nepotřebuju nějak extra nutně, ale pane bože, proč umíráte na hlad? Jo, vy to berete tudy. To je docela daleko. To je pravda, že to máte docela daleko. To se jako musí nechat. Tady to ještě nemám vůbec osídlený pořádně. Proč mi tak málo bylinek? Nevím. Všichni chtějí bylinky, evidentně. Všichni nechtějí být už v Mexiku. Všichni chtějí už bylinky. Buenos dias, bylinky už jdou. To bylo hodně trapný, nevadí. Tak už dokončete ten most. Tady už by konečně si taky mohli zlikvidovat tyhle ty hledače pitomní.
A máme 20 minut, tak přesně. Takže toto bude konec dnešního dílu. Dneska jsme udělali zase dost práce, ale každopádně já bych vás ještě nakonec upozornil, pokud tak úplně nakonec, že do komentářů bych vás prosil, abyste napsali jméno hry, kterou chcete, abych natáčel. Jenom upozorním, že ta hra nesmí být extra náročná, protože kdyby ta hra byla náročná, tak by se obraz sekal, takže by to jelo na 5 FPS a to by se nikomu nelíbilo. Tudíž nízko nároková hra na hardware. A taky samozřejmě ta hra by mohla být strategie, po příkladě simulátor, protože to jsou moje nejoblíbenější typy nebo žánry her, ale pokud to má něco jiného, zlobit se nebudu, zahraju si to také, pokud to dokážu rozjet na mém úžasném počítači. A ještě jsem určitě něco připomenout, ale nevím co. Asi jo, ještě to, že to neznamená, že Banished končí, Banished pokračuje, akorát se bude s tou novou hrou střídat v týdnu. Takže já vám tady děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, budu dáte like, opravdu se mě vaše lajky, motivují k natáčení dalších videí. Já se loučím a čím se příště, buď u další hry, u nové hry, nebo opět u hry Banished, která bude každopádně také. Takže těším se příště, takže zatím čau.